Lojda time. Co tady s tím povídám, dobrý. Jo, kameru nebo co? Pojďte. Bacha na to šampáňu hlavně. Kde je ty vago? Leží na zemi, ty jo.
Auč! Jo! Hezky! Dobře jste je unavili. Dobrý! Champagne time. Hele, lodíku, hele, kameru celou dobu jenom tebe. A jenom bys nebyl nervózní. To je Lojda time tohle. To je cukr. To nahráváš, ne? No celou dobu Lojdu jenom. Co se stalo? To je nějaký rum, ne? Maličko, jako zrděláš kontakt, ne? Medem. Lepím. Že fany! Znova, pojďte! Všechno bylo v pořádku. Ale ten chaos, co je? To je tak,
Pojďte se domluvit normálně. To je škoda, to bylo nějaký 14-11, ne? No, vedli. Vydal se pojďte. Super. Pojďte hrát, chlapičci. To je takový myšmaš, ani já sám tomu nerozumím. O to už je co říct, tady děkuju. Chtěl bych se to. Na tři balony to mám zase nacukrováno. Pojďte, jsou to dva body, vyhrajete, jak kdyby to bylo o 10 zase. Pojďte hrát normálně, jedem. Platíme tě na tohle. Jo. Dva. Tři. Ještě. Šest. Tak znova. Vy máte uhraný balón, pojďte znova to otočit. Musíme to složit, ale jedem. Nevymýšlejte, pojďte to uhrát někdo, ty vole, kurva. Dobře, dáme handu, dáme klasiku a... Počkej, když je tam moc. Uhrát stejně. Tvoje. Matido. Děky nepřijmi to! Pojďme. Ale nikdo nepřijme. To je to nejhorší. Pojďte! Body nějaký, jedem! Hop! To je strašný, ty vole. Ale pojďte, ale to je 20 dní nahrá. Pojď! Pokuleš, jo, tady, co malýho bude? Tam jde! Tam otočte, bude přes malýho. Já nevím, proč tam něco jako... Pojďte mluvit na tom! Já to nevymyslím. To nejde tohleto. To je jedno, jako my si to přijmou za jedna, ale po každý. Pojďte! Po tomhle balonu to není. To je složený balon. Je tím takový nějaký nevyvážený, ne? Ale bacha, je to všechno je na videu. A kudrnáš by se měl rozejít s Danou. A proč, Pepi, já to je fuj. Nestalej se bohničovi. Jeden! Jo! Tady to říkají všichni. Tak já jsem to říkal do kamery. Já přestanu vám nehrávat, jo. Odzadní lejný, Broňo, odzadní! Kde je Lojda, ty jo, Lojda tam. Já jsem ty brnáče od té doby neviděla. Si přestane, já bych chtěla něco říct. Já budu muset vymáznout, ty nějaký ten mod. Pojď! Pojď! Pojďte! Pojďte, znova, jedem, přijem! Raz! Dva! Jo! Já! Jo! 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 J
Můžeš ztrátat, kdyby vyšlo, tyhle, jak stavu. Koliká ta kutná hora? Já myslím, že nějak uprostřed. Hezky! Jo. 5S. Kluci, nezbýváme nic jiného než bata na hlavě. Raz! Dva! Je! A taky si kladnou navzájem. To je moje problémy. Dobře, tam si náš dál! Ty vole, větší šmedá, ty vole. To byla v týčasně. Takový ty křeče v poslední stánu, ty vole. Jaký křeče? Jako smrti. Já mám jenom vodíka, ty vole, ve smrti. Smrti. Hezky zvedlí. Protože máte křeče před smrtí. Ty vole, to je hrozný. To je hrozný. Píče z bodu a je to. Co říká Lojdík? No jo, máme, já ani si nepřišel pro cukr. To je škoda, teda ty jo. No to jo, tak když už to dostáhnu. Každopádně to bylo... Ale lepší se na hlavu. Nebudu na straně.